Blahová, studejny z Pyslice.cz. Dnes vám představím matraci Kurem C5000 od společnosti Tropico. Nejluxusnější model s matrací Kurem ve čtyřvrstvém provedení. Jádro je opatřeno ventilačními kanálky pro odvod par. Ložná plocha je složena ze špičkových Kurem Foam Viskopěn různých tuhostí a objemů, doplněných čtvrtou vrstvou ramenními klíny. Ramenní klíny tvoří takzvanou ramenní kolébku, která upravuje tuhost v oblasti ramen a zvyšuje setrvačnost efektu líných pěn. Je vyrobená z termoaktivního biomateriálu na bázi přírodních olejů ze soje. Potah Cooper je snímatelný, prošitý jemnou paměťovou pěnou, umocňuje jakožto pátá vrstva pocit stavu bez tíže. Doporučujeme zejména milovníkům spánku na boku. Možnost výběru v černém nebo bílém provedení. Matraci je dodáván matracový chránič Kurem zdarma, který je snímatelný, pratelný na 60 stupňů Celsia. Výška matrace je 26 cm, výška jádra je 21 cm. Velká výška matrace usnadňuje ranní stávání z postele i lidem s omezenou hybností. Záruka na jádro je 10 let. Matrace se vyrábí také ve verzi hard se zvýšenou tuhostí. Zvýšená nosnost matrace na 140 kg. Vhodné uložení na lamelový rošt typu Relax Expert od společnosti Tropico. Je možnost i atypických rozměrů. Matraci můžete zakoupit na našem e-shopu spyslace.cz.